Ahoj, vítám vás u dalšího rozhovoru. Tentokrát mám za hosta bývalého spolužáka Ondru Simona. Vítám tě tady. Ahoj, díky za pozvání. Ondra byl vlastně mým spolužákem na bakalářském studiu, ale potom se rozhodl odcestovat do zahraničí, konkrétně do Asie a studovat tam navazující magisterské studium a tomu předcházely vlastně ještě další zkušenosti od zahraničí, o kterých si dneska řekneme. Tak já bych se tě asi na začátek zeptala, kde jsi vlastně všude byl, co všechno, co se týká studia architektury, absolvoval a jaký z toho máš pocity? Tak já jsem byl ještě v rámci bakalářského studia, ještě před tím magisterským, jeden semestr v Číně, ve městě Dalian a jeden semestr následně na Tajvanu, ve městě Hsinchu. A pak vlastně bylo to magisterský a to byla vlastně zase Čína ve městě Tianjin, kousek od Pekingu. To bylo na rok. A pak ještě v rámci tohoto studia jsem vyjel na rok na Sardinii do města Algera studovat. A tím jsem vlastně skončil. Měl jsem se vracet zpátky do Číny zase na rok, ale to trošku zhatilo, no, takže... Takže teďka studuješ vlastně na dálku, ale pořád v Číně. Jasně, už vlastně jsem pořád student v Číně, mám to na dálku, už vlastně dodělávám závěrečnou práci, no, takže letos na jaře, koncem jara bych měl absolvovat. Když teda začneme nějak od začátku, tak jak jsi naznačil, tak bakalářku už vlastně dělal v Číně, tak co k tomu vedlo? Bakalářku jsem dělal na Tajvanu, ale co mě k tomu vedlo? Vedlo mě k tomu, že já jsem původně to nechtěl, dovedlo mě k tomu jako trošku můj studijní plán, který jsem trošku podcenil, protože mě na konci toho bakaláře vyšlo v jednom semestru jeden naťák a bakalářka a to mi nebylo umožněný, takový prostě byly pravidla, že to nelze v jednom semestru a pro mě to vlastně znamenalo, že budu mít jeden semestr jenom ten jeden naťák a další semestr zase jenom tu bakalářku, že? Takže spoustu volného času, tak jsem si řekl, že to využiju a že prostě na ten rok vyjedu do toho zahraničí, protože už v té době jsem měl v plánu magistra absolvovat kompletně v zahraničí. Tak jsem to vzal takovou průpravu prostě a udělal jsem to takhle, no. Takže i ten ateliér, který ti vlastně chyběl, tak ti uznali v tom zahraničí. Já mám takový pocit, že ten jsem udělal ještě tady v Čechách. Myslím, že jo. Takže pak vlastně v tom zahraničí už jsem pak studoval jenom nějaký další předměty a pak tu bakalářku. A jak to vlastně tam vůbec probíhalo? V čem to bylo jiný? Co tě překvapilo třeba? Překvapilo mě to, že to vlastně nebylo vůbec to, co jsem od toho čekal. No. Třeba ohledně předmětů, ještě než jsem jel do té Číny, teda ještě se bavíme o tom v rámci toho bakalářského studia, tak než jsem tam ještě odjel, tak mě poslali prostě krásný sáho, dlouhý seznam předmětů, co tam všechno můžu studovat, že jo, jak to je všechno prostě v angličtině, všechno super. A když jsem tam přijel a přišel jsem na studijní, tak prostě vzali jenom tušku a takhle mi to začala škrtat, že jo, tohle nemáme, tohle není v angličtině, tohle je příští semestr a takhle. Zbyly mě z toho asi 2 předměty, no, a z toho jeden byl možná ještě angličtina. Takže ty se měl studovat v angličtině, což se ani vlastně nedalo nakonec. Nakonec ani ne, no. Vlastně taková víc než polovina vlastně byla v čínštině. I to, co jsem si pak následně zapsal. Takže to bylo docela hustý, no. A čínsky teda neuměl? Čínsky jsem neuměl skoro nic, no. Tak prostě pozdravit a rozloučit se a poděkovat a takový ty základní fráze, no. No a jak si to dá vlastně zvládnout, když člověk neumí čínsky, ale studuje v čínštině? No, blbě, no. Pomáhali ti třeba ti studenti tam, nebo? Jo, samozřejmě jo, ale s čínskými studentama já jsem tam do styku moc nepřišel. Spíš s těma jinýma zahraničníma studentama. A ty mě pomáhali, to jo. Pak třeba byly i předměty, které se pak objevily třeba během toho semestru, že se otevřeli. A že to teda bude v angličtině. To byl zrovna jeden předmět, ten se zabýval návrhem výškových budov. To bylo dobrý. A ještě jeden předmět jsem měl v angličtině, to bylo zase navrhování v seismicky aktivních oblastech. To bylo taky v angličtině, i když takový trošku zvláštní, no. Že ta jejich výslovnost někdy není to úplně, že to chvíli dá, než si na to zvykneš, no. No a ty jsi vlastně trošku naznačil, že ti tam nepomáhali vlastně čínští studenti, tak něco, co jsme se bavili, tak vlastně naznačil, že vás ani
jako nepodporovali v tom, abyste spolu nějak něco tvořili, nebo tu komunitu nějak Spíš mně přišlo jako, že propojovali? ta tendence jako obráceně, no, že spíš nás jako rozdělit, no. Že nepřijít jako moc do styku vzájemně. Takže moc nemohlo nahlídnout do toho, jak tam vlastně fakt ve skutečnosti studují. Jak studují Číňani, určitě ne, no. Do toho bylo jsem prostě dost neměl. jiný. Jako byli tam třeba Číňani s náma, prostě nevím, třeba 1, 2, a to byli jako prostě nějaký jako dobrovolníci, kteří jakoby chtěli studovat v angličtině, jakoby, jo. Takže ty tam třeba s náma byli a s nimi moc taky nebyla komunikace, no. Ty zmínil takovou zajímavost, že jako skoro všechna komunikace probíhá přes nějakou četovací aplikaci. Jo, vlastně veškerá oficiální komunikace mezi studentem a univerzitou je přes četovací aplikaci podobný třeba WhatsAppu. Takže prostě zástupce třeba ty katedry, jo, nebo studijní oddělení prostě pošle nějakou zprávu do té četovací aplikace, do nějaké skupiny, kde je třeba 100-200 studentů, že jo. Teď je to třeba kompletně v čínštině, že jo, ten člověk, co to tam dá, k tomu neřekne vůbec nic, jako co to je, pro koho to je, na co to je. A teď prostě, že jo, studenti, každý, že jo, 100-200 studentů, teď prostě stačí, když se k tomu 20 vyjádří, že jo, a už se v tom nevyznáš, to v tom prostě ztratíš. Už ani nevíš, že tam prostě nějaká třeba informace byla, že jo. A to se týká třeba toho kampusu nebo té školy samotné. Vypadalo to podobně jak tady v Čechách? To jako vůbec ne, no. Jako prostě třeba 10krát, 20krát větší kampus, prostě obrovský, to je samostatné město, jo. To má prostě svý obchody, restaurace, spoustu jako těch univerzitních budov, že jo, jako fakt obrovský. No a tu bakalářku samotnou dělal jsi teda potom na tom Tajvanu. Tam už to bylo třeba lepší. Tam zase naopak ten kampus byl strašně maličký, to bylo jenom jako pár budov. Vlastně v podstatě to bylo jenom jako pár fakult, dokonce to myslím byla i soukromá univerzita, mám takový pocit. A tam to bylo takový, já jsem tam připadal někdy jak v zoo, jo, že tam prostě jsou subtropy, že jo, tak tam prostě že jo, rostou palmy všude a tak taková jako divoká jako příroda, tam prostě běhali zvířata, že jo, v tom kampusu volně a Aha. jako ne žádný tygři a tak, jo, prostě jako, ale tam to bylo takový příjemnější, no. A bylo to úplně na okraji města a to město ještě bylo prostě taky maličký, jo, to bylo tak asi o velikosti Hradce. V Číně, když jsem byl, tak to bylo město, ten Dalian, to bylo asi 9 milionů, myslím. A tohle prostě pár desítek tisíc a ještě to bylo úplně jako na okraji, jakože úplně mimo to město. Takže tam to bylo super, já se mi to líbilo, no. A to se týká potom samotné vlastně té bakalářky, tak víš asi zhruba, jak vypadají bakalářky tady u nás. Tak bylo to třeba podobné na nějaké podobné úrovni, co se týká rozpracovanosti, grafiky. Já jsem si to v podstatě musel určit sám. Nebo respektive já jsem musel jakoby tou bakalářkou se nějak vejít do těch regulí, co jsou tady u nás. Takže to prostě musel být rodinný dům. Původně mě chtěli i dotlačit do toho, jako, že to byl rodinný dům v Čechách, ale to se mi nějak povedlo jako vykonzultovat, že mi to přijde jako škoda, když jsem jako na Tajvanu, tak prostě proč jako neskusit prostě udělat si jako rodinný dům na Tajvanu, že? Takže jakoby ty pravidla jsem tak trošku si určoval sám, jako co tam bude a nebude, ale zároveň jsem musel jako se vejít do těch regulí, že? Co měli jakoby studenti, co studovali, že normálně v Praze. Takže byl to rodináč prostě na Tajvanu, no. Plus jsem měl jako, že konzultanta v Praze a na Tajvanu. Tam mě přidělili jednoho. Takže jste místního. tam vlastně musel se tam přizpůsobit samozřejmě těm nějakým podmínkám, co tam jsou, že to se týká Ani moc ne, pořadí víceméně a jsem tak. si je určoval sám, jako Jo. s tím konzultantem, já jsem mu víceméně jako řekl, kdy chci konzultovat a on se přizpůsobil spíš mě, jako on byl velice jako, jak to říct, přístupný a jako A to schválení potom a i vlastně oznámkování, obhajoba, to všechno probíhalo na Tajvanu a tady ti to vlastně uznali, nebo? obhajoba byla u nás. Vlastně já jsem obhajoval úplně stejně jako všichni studenti tady v Praze, no. Ale známku nějakou myslím, že mi dali z toho Tajvanu. Jestli k tomu tady někdo přihlížel, to nevím. To je docela zajímavý. No a po téhle zkušenosti jsi teda vyzkoušel, jaký to v zahraničí je, tak se rozhodl, že teda celýho magistra Jo, budeš dělat. já jsem teda se rozhodl pro tu Čínu, ale měl jsem jiný možnosti. Měl jsem možnost třeba studovat v Itálii na Politecnico di Milano. To bylo hodně zajímavé, ale odmítnul jsem to, protože bylo to docela drahý, takže jsem to vzdal. Mohl jsem jet na Tajvan zase, to bylo taky zajímavý. A nakonec jsem vybral tu Čínu, no, protože ta univerzita má docela prestiž
a dali mě plný stipendium od čínské vlády, takže školní zaplacený, ubytování, plus něco do kapsy, pojištění, tak asi ty finance rozhodly, proč jsem jakoby vzal tu Čínu, no. Takže jsi nemusel mít nějakou finanční rezervu na to, abys tam vlastně celý ty... Jenom abych tam dojel v podstatě, no. Plus abych tam vydržel prostě, nevím, pár týdnů. Jo. Tak to je zase jako dobrý, já jsem vlastně vůbec nevěděla, že to úplně takhle jako jde, což... Jo, ta možnost tam je, no. Myslím, že to bylo, nevím jak teďka po covidu, ale před covidem vlastně Čína jakoby každý rok rozdává určitý počet stipendií jako v podstatě po celém světě. A pro nás to platí taky, nevím kolik těch míst tam je, ale normálně v podstatě jako kdokoliv se o to může přihlásit, no. No ale ve skutečnosti vlastně z těch 3 let, co jsi tam měl být, Na tom magistrovi? na tom magistru, Jsem tam byl jenom jeden. tam byl jenom jeden, protože pak se naskytla příležitost jít studovat do Itálie. Jo, na Sardinii. A jaký to bylo vlastně tam? Tam to bylo úplně super. To je super Tam, jako, je to tam sice dražší, teda jako výrazně, ale... Tam už to stipendium jako neplatilo? Nebo to Jo, bylo já jsem ho, upravený? jako jo, on to je vlastně jako double degree program, já jsem byl jakoby první ročník, kdy to vzniklo a vlastně školní zase hrazený, co jsem teda tam neměl hrazený, tak bylo ubytování, to jsem si tam musel hradit sám, stravu taky a to kapesný, co mě posílali, nebo co mi dávali v Číně, tak zůstalo v podstatě v Číně, k tomu jsem jakoby ztratil přístup, ale zase, kdybych se vrátil po tom roce, tak bych si to zase mohl vzít, ale bohužel. No ještě, než třeba porovnáš ty studia v Itálii a v Číně na tom magisterském studiu, tak jak vlastně probíhal vůbec ten proces té přihlášky? Jestli to šlo nějak přes ČVUT, nebo ses úplně V musel rámci zvlášť? toho bakalářského to bylo přes rektorát, mám takový pocit, jak ta Čína, tak ten Tajván. Magisterský pak už jsem si zařizoval kompletně sám. S tím, že to šlo nějak přes ministerstvo školství, mám takový pocit. A Itálii to bylo jako v podstatě jako náhoda, nebo štěstí, že jsem potkal v kampusu studenta v té Číně a slyšel jsem prostě o tomhletom a tohleto, tady se plánuje prostě do Itálie a tohleto, říkám, cože, nic o tom nevím, že jo, začal jsem se o to zajímat. Pak si mě tam pozvali na nějaký jako interview, na základě kterého mě pak jako vybrali a mohl jsem jít pak do té Itálie, no. A jak moc dopředu ses musel na to magisterský studium hlásit? To je hlásí rok dopředu. To musíš jakoby začít řešit, no. Takže Ten vlastně proces při docela té trvá. bakalářce už No, to už bylo předtím, pozdě, ne? už předtím, jasně, no. Já vlastně jsem dělal už na Tajvanu jsem si dělal zkoušku z angličtiny. TOEFL. Aby, že to požadovali. Jo, protože to bylo přihlášce. Požadovali, ale to studium stejně teda v té angličtině tolik nebylo. Pak ta druhá, jako už ten magisterský v té Číně už jako jo. To už bylo na to už jiné bylo, teda škola. to byla trošku jiná úroveň, no. Tam vlastně si zvali, sice nás učili povětšinou Číňani, ale byli to profesoři zvaný z Ameriky. Prostě čínští profesoři, co učí na amerických univerzitách, tak nás učili jako v Číně. Vždycky přijali, odučili prostě nějaký předmět. To je třeba rozdíl oproti co je v Čechách, že, nebo jak jsme měli na ČVUT, že ty máš vlastně jakoby celý ten semestr furt ty samý předměty, že jo. Tam je to takový trochu jiný, tam máš třeba první 2 týdny tyhle ty předměty a od 5. do 8. týdnu máš zase třeba jiný předměty. Jo, že ten předmět třeba skončí už v polovině semestru a od poloviny začne třeba zase jiný. A děláš jako vždycky nějak zkoušky nebo odevzdáš nějakou práci? Zkoušky jsme nedělali ani jednu. Všechno to vlastně bylo ukončený nějakou semestrální prací, nějakou esejí nebo projektem nebo něčím takovým. Jakoby vyloženě zkouška, když dostaneš jako test. To jsme v Číně vůbec neměli. A myslíš, že to je jako lepší nebo horší? Motivovalo tě to třeba? Pro mě to osobně stejně? třeba lepší, no. Já zase třeba nevím, no, já si myslím, že třeba zrovna ta architektura není o tom, jakoby být chodící encyklopedie, jo. Což vlastně ty zkoušky jakoby v podstatě jako jsou, že jo. Ty si tam něco naučíš a děláš to jenom v podstatě jako pro tu zkoušku. Abys prostě prošla tou zkouškou a pak prostě většinu z toho zapomeneš, nebo to prostě v té praxi ani nepotřebuješ. Neříkám, že všechny jako, předměty, ale... Samozřejmě záleží jako u čeho, no. Právě teď třeba zpětně, jak jsem skoro 2 roky po škole, tak bych ráda šla zpátky na nějaký ty předměty. Jo, to je věc, to je pravda, no, že vlastně to je vlastně ale už zase jako trošku problém toho školství, že jo, to asi nebudem do toho jako asi to, že jo.
Že ty vlastně se učíš nějakou teorii a půjdeš do ty praxe a zjistíš vlastně, že všemu rozumíš, ale nic neumíš. Když to, když jdeš jako z té praxe jakoby pak do teorie, tak vlastně zjistíš, že všechno umíš, jenom s tomu jako nerozuměla, že? Nebo nechápala to a pak jakoby... No a jak tam teda konkrétně probíhala ta výuka? Kdy teda naznačil, že to bylo Normálně tak po předmětech, ale jaký třeba ty předměty? Přednášky prostě jako u nás v podstatě. Cvika to jsme asi neměli, že my jsme to měli rozdělené jako na cvičení a přednášky to jsme neměli, ale neříkám, že to tam není, jo. A časově je to třeba podobně náročný? Že třeba strávíš podobnou... Časově náročnější byla určitě Praha teda. Jako jak Určitě, časově jako ve škole, tak i přípravou doma, nebo obojím? Oboje, no. Ale asi to je trošku jiný i pro ty zahraniční studenty. Jasně. Čínští studenti určitě to mají jinak, jo. Jako dovedu si představit, že ty mají úplně jiný drill. A kolik těch zahraničních studentů tam takhle bylo? Nebo Hodně. jak velký byly ty třídy třeba, nebo Třídy, skupiny? Ve kterých jste se učili třeba ty cvičení, nebo tak, jestli to jak u nás, třeba kolem 20-30 lidí, ale my jsme měli spíš ty přednášky a tak tam to prostě desítky lidí, no. Desítky. ale jenom ty zahraniční. Jenom ty zahraničí, jo. S tím, že vlastně ti studenti z té fakulty, tak byli odděleně. Jo, Číně. jo, Číňani byli Ale oddělení. v Itálii třeba. V Itálii jsme byli naopak, tam jakoby tam byla snaha to jako spojit dohromady. Tam jsme byli i se studentama z Erasmu dohromady. No, to všechno smíchali. A na Tajvanu asi taky to bylo trošku dost, když to byla malá. Tam ti nedokážu říct, protože tam jsem měl jenom tu bakalářku a já jsem jakoby jinou výuku neměl. Takže já jsem se stýkal, nebo jako měl jsem tam vlastně něco. A tam byli Tajvanci s náma, jo. Měli jsme, že ty exkurze, to jsem měl. A tam jsme byli dohromady, no. A třeba v té Číně jsme měli zajímavý předmět design thinking. A tam jsme jakoby probírali, to bylo takový jako filozofický, že jsme jako probírali, jak vlastně designer jako přemýšlí, nebo jak by měl přemýšlet, nebo jaký jsou možnosti, prostě jak k tomu navrhování přistupovat. To bylo zajímavý a i ten profesor byl dost zajímavý, který nás tohleto učil. Ten nám tam pouštěl takový jako úlety v podstatě, jo, kdy třeba nám pouštěl z toho TEDx, znáš to? No, tak tam byl nějaký borec, který se bavil tím, že pohybem myši nějak na počítači jakoby dělal hudbu a ještě jakoby z toho vznikaly nějaký jako obrazce, jo, prostě takový jako úplně prostě úlet. To nám tam pouštěl třeba půl hodiny, jsme koukali. A pak prostě to vypnul a co si o tom myslíte? To zase asi chtěl vám otevřít trošku jako tu mysl, což je jako hlavě, důležitý docela mi přijde. Jo, nebo nám pouštěl videa z počítačových her. No, prostě pustil video a tam prostě se tam stříleli, že jo, nějaký závody a takovýhle a pak to se vypnul. Co si o tom myslíte? Nebo proslov z Jobse nám pouštěl. Pustil proslov, nechal nás to celý poslechnout na nějaký univerzitě a pak prostě zase jenom zeptal, co si o tom myslíte, že jo. Jako, ale zajímavý, že jo, tady by se na ČVUT s tím asi nesetkal. Jo, vlastně jsme šli jakoby úplně mimo prostě architekturu, jako úplně prostě mimo. Ale pak jako i třeba na stavbách, jako ptal se třeba, jako co si myslíme, co by měla jakoby každá stavba jakoby mít za vlastnosti, aby byla prostě jako top. A když teď mluvíme o té stavbě, nebo na to trošku naťukl, tak mě napadla otázka, jestli v rámci těch předmětů vás třeba vzali někde na exkurzi, nebo jako jestli tam nějaký takový propojení s tou praxí. Vlastně. Pamatuju, že na Tajvanu jsme měli nějaké exkurze, to byl vlastně vyložený i předmět, jakoby o exkurzích, že jsme furt jako někam jezdili o stavbách. Ale to bylo možná jediný, no, co jsme byli. A v té Itálii tam říkal, že to bylo docela intenzivní to studium. Tam to bylo srovnatelné s tím, co jsme měli tady v Praze. No. Tam jako i zkoušky, vlastně všechny předměty měly zkoušky, jak písemný, tak ústní. A to propojení s tou praxí teda bylo prostě takový... Propojení s praxí nejvíc asi nakonec v té Číně díky tomu design build projektu, no. To bylo asi takový možná i jediný jakoby vyloženě propojení s praxí, no. Jinak ani v té Itálii. Jako v Itálii mohlo být, nebejt covidu. Mohli jsme mít vlastně taky design build projekt, jako v té Číně. Měli jsme stavět nějaký treehouse, ale bohužel covid to zatěl, no.
Tak ty jsi vlastně trošku otevřel to téma, že jsi v zahraničí tvořil něco reálného, než jenom na papír. Tak co to konkrétně bylo? To byla restaurace pro děti, takový jako workshop, kde jako děti se učí vařit. V provincii Jiangxi, myslím. Nevím, jestli si to dobře pamatuju. Ale vím na 100%, že je to ve vesnici Xiamutang. To je vlastně taková, v podstatě dneska už skanzen. Je to vesnice, která jakoby je těma původníma obyvatelema už vlastně opuštěná, bydlí tam už jenom pár, asi desítek lidí. A je to vlastně jak oplocený a turisti se tam jezdí dívat prostě, jakoby jak se dřív žilo, jo? Nebo prostě jak se žilo na venkově. A tak tam jakoby z nějaký iniciativy i čínské vlády, i ty organizace, která to jakoby organizovala, která se zabývá urbanismem a územním plánováním, mají takovýhle projekty, kdy se jakoby snaží ten venkov oživit. Kvůli té šílený prostě urbanizaci, která tam v té Číně probíhá. Tak jsme to postavili, no. Půl semestru jsme to navrhovali. Ještě teda bych měl říct, že to bylo v kooperaci s univerzitou z Norska, z Osla tuším. A my jsme si ty projekty nějak jakoby vzájemně pořád vyměňovali, prohazovali, vybírali jsme vždycky jakoby z toho to nejlepší. Tak jakoby, aby se zapojili úplně všichni, jakoby, jo, aby prostě jeden člověk neudělal jakoby celý ten projekt. Tak jsme si to furt takhle jako přehazovali. A pak jsme to tam, pak noři přijali, no, a postavili jsme to. A postavili jste nějaký vítězný návrh. Jo. Jak dlouho jste to stavěli? Přes měsíc, asi měsíc a půl, mám takový pocit, že jsme to stavili. A to bylo v rámci normálního školního roku, nebo to bylo třeba o prázdninách? V rámci školního roku. Takže to jste jako neměli normální předměty během toho? No jako jo, měli, ale já jsem si to zaradil tak, abych je neměl. Aha. Tak to je... Prostě takhle, jako udělal jsem všechno, co jsem potřeboval předtím, než jsem tam jel. Jinak normálně jsme měli výuku. Jaký to takhle bylo spolupracovat na něčem reálným, úplně vlastně s jinýma mentalitama? No, to bylo hustý, no. Tam vlastně jakoby skoro žádná spolupráce nebyla teda, no. V té skupině. Takhle, ono to začalo tak, že každý jakoby, úplně na začátku, každý přišel s nějakým návrhem. Z toho se pak jakoby udělala půlka, takže jsme pak byli ve dvojcích, pak jako zase půlka, takže ve čtyřicích. Až pak zbyly asi 4 návrhy. A když jsme byli v nějaký čtveřici, když jsme byli v té dvojci, tak to bylo ještě dobrý, protože já jsem si tam nějak jakoby vyhádal ještě jednoho zahraničního studenta, takže jsem jakoby ve dvojci s ním, teda s ní. To ještě šlo. A pak jak jsme se dostali do těch větších skupin, tak jsem měl jako pocit, že pro ty Číňany je mnohem jednodušší jakoby tu práci udělat, než nám vysvětlovat, co je potřeba udělat. Takže jakoby, jak jsme byli pak už v těch větších skupinách, tak jakoby jsme měli čím dál méně práce, až jsme jakoby nedělali skoro nic. No. Ten váš dům se vlastně dostal i na ArchDaily. Jo, tam je poustnutý, no. Tak to tam dávala nějak ta škola? To tam, myslím, dávali noři, no. Že ty si to nějak domluvili. No to je jako na více webech. Myslím, že i na tom designu, nebo jak se to jmenuje. No to taky myslím je. Vítězný návrh teda víme už, jak vypadá, ale jak vypadal třeba tvůj návrh, se kterým jsi vlastně účastnil té mini soutěže? No, ten prvotní, ten, co byl jako jenom ode mě, tak to vlastně ani moc jako návrh nebyl. To byly jen takový jako nějaký myšlenky a nápady. Takže to mám takový pocit, že v nějakým druhým, možná už hnedka v tom prvním kole to nějak jakoby zrušili. Ale tak trošku jako na truc v tom úplně posledním kole, kdy jakoby jsme neměli co dělat. Já s tou spolužačkou ještě z zahraničí, tak jsme přišli ještě s jedním takovým návrhem. Jakože prostě takovou jako alternativou. Protože ani jeden z těch jako finálních 4 se nám jako ani moc nelíbil. Jsme poslali teda ještě jeden do toho, no. A ten teda pak byl jako zařazený mezi ty jakoby 4, co vznikly tím jako dlouhým procesem do toho finálního jakoby rozhodování o tom, co se bude stavět, no. A proč si myslíš, že to nevyšlo? Proč to nevyšlo? No, rozhodovali o tom v Norsku. Já jsem k tomu žádnou zpětnou vazbu jako nedostal oficiální. Proč tohle vybrali, proč tohle třeba nevybrali. Ale já si myslím, že to vybrali z toho důvodu, že
se trošku obávali toho, že bychom to nedokázali postavit. Přitom to bylo vlastně úplně jednoduchý. Jo. Přitom to vlastně byla jako skládačka. Jo. S tím takový jako rámy prostě takhle poskládaný v jednom směru a v druhém směru. Vlastně jako když děláš trup lodi nebo letadla. Jo. Vlastně ten samý princip jakoby konstrukce. To se všechno dalo jako vyrobit, že jo, někde ve fabrice, jenom tam dojíst a s pomocí třeba nějakého malého jeřábu tam poskládat. Jo. Mně to teda osobně přišlo jako jednodušší, než to, co jsme ve finále dělali. Jo. Žádný jako mokrý proces tam nebyl, jako v tom našem návrhu, všechno prostě suchý spoje. Takže trošku mě to mrzí, no. Ale třeba ta stavba, co jsme jako postavili, že jo, tak ta nemá ani hydroizolaci třeba, jo. Vlastně tam je úplně jako šíleně vlhký prostředí a je to postavený vlastně přímo v tom terénu a nemá hydroizolaci, no. My jsme třeba jako navrhovali ten barák jako, že ho zvednout, prostě jakoby ten terén jako úplně jako nechat tak, jak je, prostě na nějaký jako, jenom na nějakých bodech postavený, aby se případně třeba dali jako odvíz, že jo, se rozebrat, postavit někam jinam třeba, že jo. Tak je to, co mám postavili, tak to už jako nenávratně to, co tam bylo předtím, jakoby pryč, že jo. Plus ještě tam byly nějaký vzácný stromy, kdy možná jeden nebo dva se museli kvůli tomu pokácet, jo. Což třeba v tom našem projektu byly všechny jako zachovaný. Aha. Takže... To je zvláštní, no zvlášť jako v dnešní době, kdy se tady na tyhle věci jako hledí. Když jsme to prezentovali v Číně, tak těm se to jako fakt strašně moc líbilo, jo. Kdyby o tom rozhodovali oni, tak si myslím, že to tam dneska stojí, ale rozhodovali o tom prostě jinde a neměli jsme ani možnost jako do toho nějak mluvit, jo. Jsme vlastně jenom poslali obrázky, že do toho Norska a oni se tam prostě... Takže jste neměli ani třeba nějakou online prezentaci? Ne. Jenom jsme prostě obrazová prostě diskuze, že neměli jsme k tomu co říct. Abych řekl pravdu, tak nejlepší pocit byl, když už to bylo hotový, jo, a když byl ten otevírací den a naběhli tam ty děcka, prostě pozvali desítky prostě malých capartů a my jsme tam pak s nima vařili, jo, to bylo úplně nejlepší. Aha. Prostě jak si ty děcka to tam užívali, jo. Že vidíš vlastně to dílo fakt jako využívat. Provozu. V tom provozu. To bylo jako nejlepší, no. Při tom studiu spousta lidí u nás v Čechách třeba pracuje. Tak jak je to v zahraničí? Konkrétně v Číně jsme jakoby legálně pracovat nemohli, protože na studentský vízum v Číně můžeš jenom studovat. Takže pokud pracovat, tak nelegálně, nebo možná třeba pro nějakého profesora na té škole, možná by se nějaká práce našla. Na Tajvanu pamatuju si, že v rámci těch exkurzí jsme byli v jednom ateliéru a tam jsme se vyloženě jako ptali, jestli byla možnost nějaké jako spolupráce a jo, říkali jako, že jo, že není žádný problém, že se to dá domluvit. A v Itálii si myslím, že by to nebyl vůbec problém, jako to je v rámci Evropské unie, ale tam se jako nebyl na to moc čas, no. A ani ty Italové, jakoby, co vím já, nebo ty, co jsem znal, tak ty nepracovali u toho studia, no. Měli jako dost práce s tím studiem. Takže ani, nebo já nevím, jestli jsi ptal třeba těch spolužáků různých, se kterými byl i třeba v té Číně nebo jako všude, tak jak je to u nich běžný, třeba na té jejich jako mateřské univerzitě, jestli jsou zvyklí třeba při studiu pracovat jak tady u nás, jako většina studentů? Na Tajvanu jo, v Číně netroufnu si říct, jak ty místní jako Číňani, jestli toho pracujou. A v Itálii tam moc ne, no, jak jsem říkal, tam nevím, jestli se vymlouvali, nebo jestli fakt to studium tak pro ně náročný, ale tam jsem neznal nikoho, kdo by jakoby u toho pracoval, no. A co si myslíš ty osobně? Nebo jaký máš jako názor na práci při studiu? Já jsem tady vždycky při studiu pracoval, takže já jako kladnej, no, takhle peníze potřebuješ, jo. Prostě není to zadarmo a když jakoby nestačí peníze, řekněme, od rodičů nebo z jiných zdrojů, tak prostě... Mě právě třeba zajímá, když potom v tom zahraničí nepracoval a měl vlastně čas se fakt jako intenzivně věnovat, nebo teda jestli jsi nedělal třeba něco tady pro nějaký český klienty nebo ve spolupráci, tak jak bys to porovnal vlastně tu motivaci a ty výsledky
tvoje v té škole, přitom když máš jenom čas na tu školu a nic vlastně jinýho, kromě nějakého společenského života tě třeba nerozptyluje, zvlášť v zahraničí ani třeba rodina a tak, jo, takové ty běžné věci, co tady. A tady v Čechách, když jako musíš skloubit vlastně třeba víc věcí, tak přece jenom někdy ta škola jde do ústraní a projeví se to i na těch výsledcích, že jo. Mně to bylo možná v obráceně, jakoby čím vytíženější jsem byl, tím lepší výsledky jsem měl. Konkrétně třeba tady v Praze, že já jsem měl období, kdy jsem studoval 2 obory zároveň, že studoval jsem architekturu, auto jsem ještě studoval konstrukce pozemních staveb, auto jsem ještě byl na poloviční úvazek v projekťáku. Jako byl to sice mazec, ale jako by ty výsledky jsem měl dobrý. Takže asi prostě člověk od člověka, no. No a... Záleží, jakou máš asi motivaci, že jo. Jasně, no. No a potom, když teda byl v zahraničí, jak jsem trávil čas, jako měl jsi čas třeba vyjíždět na nějaké výlety, nebo... Jo, určitě. Hlavně ten rok toho bakaláře v té Číně na Tajvanu, tam jsme měli jako poměrně hodně času na cestování. To bylo super, to jsme toho projeli poměrně dost. Byl jsem i vlastně na hranicích se Severní Koreou, byl jsem i na severu Číny v Harbinu, kde je jeden z největších ledových festivalů na světě, nebo aspoň byl před covidem, nevím, jestli to tam ještě je. Viděl jsem jako poměrně velké množství míst. Jo, řekněme, že jednou za 14 dní jsem měl možnost vyjet někam dál. Jakoby, jo. Ty to tam nebylo nějak omezený? Ne, to bylo úplně v pohodě s cestováním. Jaký to bylo žít třeba bez nějakých sociálních sítí v Číně, které tam jsou zakázaný? Dá se to obejít. Takže jste to obcházeli nějak. Ano. A myslíš, že bys to zvládl jako bez toho, že třeba bys si dal takový detox? Nebo nevím, jak jsi na tom závislý, spousta lidí je na tom hodně. Já jsem v podstatě jakoby i bez těch sociálních, nebo tak já jsem nakonec používal ty jejich čínský, jo, protože ono tě to jako stejně k tomu nakonec dožene. Protože přestože se to dá obejít, tak ty to strašně sníží prostě jako rychlost připojení a stabilitu, jo, takže pak prostě stejně jako z té frustrace to někdy funguje, někdy nefunguje, nakonec stejně přejdeš na ty čínský, jo. Nebo aspoň já jsem to tak měl. Tak ještě na závěr něco, co bys třeba rád vzkázal studentům, co se chystají do zahraničí? Určitě se zajímat, prostě snažit se získat co nejvíce informací, co jde, jako než tam odjedu. A určitě naučit se jazyk té země, do které jedu. Ať už je jakákoliv. Obzvlášť do té Číny třeba, jo. Po Evropě třeba jako anglicky asi se domluvíš líp, jo, ale jak jdeš takhle někam dál, prostě takový jako specifický jako věci, tak aspoň prostě základy. Myslím si, že to jako pomůže hodně, no. To vyřeší spoustu problémů, si myslím. Minimálně komunikačních. Tak děkuji moc. Já děkuji za pozvání. To by bylo z dnešního rozhovoru všechno. Já moc děkuji showroomu Dekoloko za to, že nám poskytl tenhle skvělý prostor k natáčení a pokud budete mít jakýkoliv otázky k tématům, který jsme probírali, tak je určitě hoďte do komentářů. Pokud znáte někoho, koho by tyhle témata zajímaly, tak jim určitě nezapomeňte rozhovor poslat a budu ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu. Budu se na vás těšit zase příště. Tak ahoj.